Actually, that's so me. Cože, vymyslíte ty šaty? This old thing. 35 stupňů, ne, si budu se dát vlasy nahoru. Chci mít krásný dlouhý vlasy, ale nemám čas na to žrát 20 suplementů denně, olejovat si kořínky, koupovat si předražený šampóny a séra, vole, svítit si na ně červeným světlem. Já vím, a proto jsem tu já, abych vám zhodnotila všechny vlasopodpůrný hovadiny, které jsem zkoušela a upřímně vám řekla, jestli to funguje, anebo splachujete peníze i čas do hajzlu. Jelikož já jsem zkusila těch volovin až zbytečně moc. Takže vám přátelsky zhodnotím, kolika z 10 bych vám danou věc doporučila a vy se potom můžete rozhodnout, tohle chci, tohle ne, a nebo se na všechno vyserete a poletíte si nechat nastřelit vlasy do Turecka. Jo, jako your body, your choice. Uvědomuji si, že člověk, který má nějaký sociální a rodinný život, nemá kapacitu na to vrátit se domů v 5 večer a odpovídat kamarádům na zprávu, jestli půjde ven stylem ne, protože teď si dodá do vlasů rozmarínový olej, který působí 2 až 3 hodiny. To asi jako svaté hovno. A vezměte si z tohohle videa, co chcete. Reálně se na ně můžete jenom dokoukat a zapomenout, že jsem vůbec něco říkala. Hoďte si ke sledování dobrý ml s mým protein a cukórem a jdeme rozbalit téma vlasová genetika. Vlasová genetika. Hned na začátek si musíme nalít čisté koli 00, protože vaše vlasová genetika vám buď bude skurveně pomáhat, anebo podrážet nohy jako svině a do určitý míry s tím nemůžete udělat vůbec nic. Ale Andy, já jsem na Instagramu viděla jednu holku, která měla strašně tenký vlasy a teďka je má jak aslan hustý, že jí snad i při kadění, vole, lezou do prdele. A nech mě hádat. Předtím si je taky možná brutálně barvila, kašlala na správný mytí a potom s tím přestala a zázrakem, že mě to úplně, vole, zvedá z matrace. Vypadají ty vlasy líp? A nebo poustla nějaký starý fakt blbý fotky svých vlasů, což řekněme si upřímně, můžeme udělat každý, jelikož každý máme někdy bad hair day a má sakra dobrou genetiku. Also, kde berete tu jistotu, že si za A nenechala ty vlasy nastřelit, nebo za B nepoužívá minoxidil, o kterém dneska taky budeme mluvit? Ne, ale ona by to nikdy neudělala. Nicki Minaj taky vypadala, že nefandí tomu oranžovému Magorovi a kde vole jsme. A to nás všechny šokovalo mnohem víc, než že si typka lepí vlasy na hlavu. Zároveň do prdele takovýhle oči vypalující, zářící, neskutečně jemný reklamový vlasy nejsou nic jiného než zbytečně moc produktů se silikonama a parabenama. A tyhle látky nejsou špatný, jo, we will talk about that, ale žádný člověk nepotřebuje používat takovou raketu šampónu, kondicionéru nebo masky. A říkám vám to z místa lásky a zkušenosti. Já jsem byla, kámo, tak unavená ze svých vlasů, že jsou jemný, takže častokrát vypadá, že jsou splihlí a není jich tolik, že jsem ty vole zkusila každý výmysl na světě a stejně nemám vlasy hustý jako typka, která se s hustýma narodila a na nějakou péči mrdá. Seriózně, kámo, já znám ten pocit, kdy děláte úplně všechno na světě, jste nasraný, roztekaný, protože nic z toho nefunguje a chcete se na všechno vysrat. A stále samu sebe musím ujišťovat, že nikdy nebudu mít ty extrémně hustý vlasy a dostávat denně 20 komplimentů, včetně řidiče MHDčka. Máte danou vaši přirozenou rychlost růstu a buď děláte věci, co ji zpomalujou, nebo ty omezení odstraníte, aby mohly růst tou svojí přirozenou rychlostí. Ano, a kdo seš teda ty, abys točila tohle video? Já jsem vole člověk, který měl tady nahoře posranou pleš a dokázala jsem si ty vlasy obnovit a teďka ani nevíte, že tam něco bylo. Takže si sedni na zadek a nech mě mluvit, sakrafix. Vlasové masírování. Hned navážu na masírování vlasů, což je velmi důležitý téma. Celkově bych mu dala krásných 9 z 10 a jdeme se podívat proč. Já sama jsem začínala s masírováním právě když jsem testovala rozmarínovou vodu. A pokud jste viděli ono související video, tak víte, že já s tou vodou měla víc straní jak ona reálných výsledků. Co na tom fungovalo, bylo právě masírování, ale je tu pár věcí, které musíte dodržovat. Za prvý, masírujete tímto způsobem a tímto způsobem only. Nejste Barbie na mojí 3letý neteře a nechcete si ty vlasy úplně vyrvat. A masážních kartáčů je na trhu milion. Kdo chce ušetřit, dostane radu, kterou mamka dávala mě, když jsem dlouho zacláněla v kuchyni. Podívej se dolů a co vidíš? Ruce! No tak je používej! Co teda celkové masírování dělá? Podporuje prokrvení, stimuluje růst, může omezit padání vlasů, pomáhá vstřebávat kosmetiku a máte přitom 5 minut příjemný pocit, že jste nezaměstnaná influencerka. Otázka samotných masážních kartáčů taky není úplně úzkoprsá, obzvláště pokud máte jemný pupínko náchylný vlasy. Nazdar, vole! Tenhle typ kartáče už jsem zejtovala a zejtuju ho znovu. Ano, Rossmann hejt je tady samozřejmě vítán. Je to moc drsný, tvrdý, po krátkém čase se vám ty bodláky zasekají a opravdu to nechcete. Tenhle typ, co dělá Lobej, je klasika, ani není moc drsný, ani ne zas tak jemnej. Používám ho pravidelně přes půl roku a pořád mě baví. Pokud by se někdo bál, měl hodně citlivou pokožku a hledal by opravdu něco jemného, tak jsem nedávno dostala ten typ, tohle je konkrétně od značky Kundal, který je moc příjemný, netahá prakticky vůbec a je velmi mírnej. Pak jsem dostala ještě tenhle mini, který je taky úplně superovej a spíš bych ho řadila mezi průměr až trošičku drsnější, ale furt bych to doporučila, pokud chcete tu stimulaci trošku zesílit. Co se týče masážních hřebenů, speaking of vyloženě hřeben a ne tenhle malý kartáč, tak já jsem je dlouho používala, ale nemůžu vám je za sebe úplně doporučit, protože z nich jsem právě měla to vypadaný místo na straně. Na moje jemné vlasy už je to jednoduše moc. Pokud ale víte, že vaše vlasy toho snesou víc, jako právě tahání i stimulaci té pokožky, tak do toho klidně jděte, ale mě to skutečně víc už
uškodilo, jak pomohlo. To samý s tímhle malým hřebenem. Já nepotřebuji být tak naivní, abych to zkoušela, ale jestli chcete, klidně do toho jděte. Primárně, prosím vás, nemusíte mít doma všechny 3 tyhle Wi-Fi kundace, jo? Stačí jedna bohatě, ježišmarja. K čemu jako máte doma, vole, 15 hřebenů na vlasy, do sprchy, na kočku, na prdel? Abyste viděli nějaký výsledky, bylo by fajn se tomu věnovat nejméně každý den 5 minut. Pokud už v téhle chvíli jste otrávený, tak se na to vyserte, jo? Počkejte si na nějakou jinou vychytávku. Já už to mám zafixovaný stejně jako čištění zubů, jo? Nebaví mě to, ale každý den se k tomu dostanu, protože hlavně nejsem čuně a to samý je ta masáž hlavy. Beru to jako příjemný self-care čas, klidně si pustím podcast, udělám to buď před mytím nebo v nemycí dny právě před čištěním zubů a čau, ahoj, jdu spát. Nic víc, nic víc. Znamená to, že to budete dělat do konce života? Asi jo, ale jako taky si neřeknete, že do konce života budete muset kupovat hajzlpapír. Ale když už začnete, tak opravdu buďte vytrvalí a fakt uvidíte změnu a i to, že ty vlasy jsou pevnější a celkově úsměvnější. Zde, když tak k porovnání moje pěšinka před několika lety a teď, můžete vidět, že těch vlasů je skutečně víc a něco to opravdu dělá. Vlasové olejování. Další věc, kterou taky dělám už asi 3. rokem, je olejování vlasů. A kámo, v průběhu těch let jako bylo období, kdybych vám to strašně cpala, potom jsem třeba měla fázi, kdybych vám to zase vymlouvala a teďka jsem se k tomu třeba zase vrátila. Jako nevím, jo, dala bych tomu slušných 7 z 10, ale pořád prolíná se tu hodně pozitiv i s negativama. Ano, mám fakt pocit, že mi olejování dělá silnější, lesklejší a celkově vyživenější a kvalitnější vlasy. Trvalo mi ale minimálně rok přijít na to, OK, a jaký olej teda vyhovuje mým vlasům? Dobře, a kolik si ho mám dávat, abych se ráno nezbudila s masným flekem na hlavě? Ježišmarja, no než si na to ty vlasy zvyknou. Víš co, a možná je tohle jenom moje zkušenost jemných vlasů, ale i tak je s tím sraní, na který normální smrtelník s mnohem většíma životníma problémama nemá kapacitu. Vím, že to doporučuje každá vlasová influencerka a ohání se tím, jaký to strašně zachránilo vlasy. Ale nemyslíme si, že nám jich kvůli tomu začne růst tolik, že jako najednou, vole, přibereme 3 kila jenom z vlasů. Plus znova, měli byste si předtím rozmasírovat hlavu, potom tam dát ten olej, pak rozmasírovat ten olej a hlavně dát si jiný dodílek. No a ještě musíte počkat 2 až 3 hodiny, aby opravdu působil a potom ho 2krát vyšamponovat, kámo, a lidi, co byli nasraný u 5minutového masírování, tady, vole, už asi rozkopou skříň. Já jsem začala chodit 2krát týdně v podvečer na grappling a když mi na to zrovna vyjdou mycí dny, tak já si tam sebou neberu všechny ty oleje, že jako po tréninku se tam budu kapat, nanášet, aby mi to sílo zasnout, než se vrátím domů a umeju si to. Jako mám sice OCDčko, ale ty prášky mi fungují dobře. Je to poměrně high effort za nevím jestli tak dobrý výsledky. I tak vám semka ale hodím absolutně kriminální fotku z minulého nebo předminulého roku, když jsem jako si myslela, že dělám úplně všechno pro vlasy a pak jsem viděla tohle a chtěla jsem se jakoby uříznout hlavu. A na druhou stranu zase video ze současnosti, kdy vidíte, že ten rozdíl je opravdu působivý. Plánuju to dělat dál a sice říkám, že je to high effort, ale myslím si, že v průběhu několika let se mi to zpátky vrátí. A hlavně nepiju alkohol, protože mi nechutná, takže mám na tyhle blázniviny každý podvečer místo klubu chlastání čas. Bližší video na olejování už jsem točila, ale jediný, co zmíním, je, že vždycky se to dělá v mycí dny, protože po pár hodinách se ten olej z těch vlasů musí vymejt. Bobínko, co tu máš? Co tam máš? Ježiš, Bobíne! Ježišmarja! Ježiš, co se od té doby změnilo je to, že teďka používám tenhle rozmarínový olej, který se mi osvědčil, protože není tak hustý jako veleda a já si ho můžu dát klidně víc a vím, že potom prostě mastňák nebudu. Na dílky používám arganový, který doporučím úplně každému, i kdybyste se měli na rozmarínový vysrat. Mně osobně dělá tak krásný dílky, že se ho nikdy v životě nevzdám. Hair training. Když se řekne hair training, tak moje okamžitá reakce je doprdelené. Prosím ne, odejdi z baráku a už se nevracej, dokud nedostaneš nějaký vole lepší nápad. Hair training je přístup, kdy si údajně trénujete vlasy, aby co nejdýl jste vydrželi bez mytí a nemijete si je třeba, já nevím, jako 3 týdny. Hoši, schovejte přede mnou šampon 3 dny a budete blejt z toho oleje, co mi poteče z hlavy. Tohle je potvrzený mýtus, který nefunguje. Čím díl ty vlasy nebudete mít a bude se vám tam hromadit ten olej a špína, tím víc si zanášíte pokožku hlavy a nic nového tam už růst nebude. A neříkám to jen, že jsem se to někde přečetla, protože zase, kámo, já jsem to žila. Tak jako napůl řekněme, ale furt to dokazuje ten můj point. Asi v roce 2024 jsem měla školu hodně rozházenou a celkově nebyl pro mě důvod, proč si pravidelně mejt vlasy. Takže z mojí klasiky 3x lomeno za týden se stalo 1 lomeno, až budu někdy muset vyjít mezi lidi, kteří mě znají, nebo nenechám na polštáři mastný flek. A moje vlasy na tom kvalitou nikdy nebyly tak zlé. Nerostly tak rychle, byly ochablí a já sama jsem se cítila jako odpadák, pro kterého je jednodušší ležet přilepená s telefonem v posteli, než si pustit sprchu na hlavu. A jelikož jsem vaše upřímná kamarádka, tak vám podržím ruku, když vám budu říkat, že vlasy byste si měli mejt ve chvíli, kdy jsou mastný. Pokud je to po 3 dnech, mejte po 3 dnech. Jestli je to po týdnu, mejte po týdnu. A co když je mám mastný hned druhý den?
tak si je zlato budeš mít každý den. Jasně, že vím, že není prdel stát ohnutá nad sprchou každý druhý den a vypotřebovat šampon 6krát rychleji, jak vaše sousedka, která má zrovna suchý vlasy, ale jako zase jste v životě určitě vyhráli jiný věci. Já třeba v 15. třetí místo ve vesnický běhací soutěži a můj pohár dali paní, co zrovna slavila 50. narozeniny. Furt mě to sere, kámo, to by měl být můj pohár. To znamená, co se týče hair trainingu, ten bych hodnotila klidně -5 z 10 a na druhou stranu pravidelný mytí vlasů klidně 10 z 10. Když jsem se s ním smířila a začala si mít vlasy každý druhý den, protože jednak je mám rychle mastící, druhak chodím cvičit 6krát týdně, tak mi to extrémně pomohlo. A budete se cítit kurva dobře, kámo. Není to potom takový to, musím počkat, až si umyju vlasy a dneska si udělám culík a potom drdel a pak čekáte na ten jeden den v týdnu, kdy máte good hair day, naplánujete si všechny sociální interakce, ale taky si tím nezanášíte zbytečně vlasy hnusem a dáváte jim přesně to, co potřebujou ve chvíli, kdy to potřebujou. The Ordinary Serum. Přišel náš čas ve videu, kdy si musíme trošku spravit náladu. Kámo, strašně bych si teďka dala na nuk, bude vám vadit, když si dám na nuk. Protože já vole netočím, když je 35 stupňů, ale už je 37. The look. Matching. K tomuhle produktu dávám svině. Tomuhle produktu dávám svině, píš. Tomuhle produktu dávám s klidem 9 z 10, protože je absolutně easy to use a funguje jako svině. Mluvím zde o The Ordinary Multipeptide Hair Serum, který mi bylo doporučený píče, jak se to skloňuje? Kam já jsem před měsícem udělala magisterský státnice z bohemistiky, I should definitely know this. Zmrdvol na nuk do prdele. Hodně z vás mi v DMs vychvalovalo tohle serum a bylo to zrovna v mojí slabý chvíli, kdy jsem seriózně chtěla začít používat minoxidil. Takže jsem si ho koupila a začala ho spokojeně používat. Nebo teda, to jsem si do včera myslela. Já jsem si totiž velmi nešťastně spletla tohle Natural Moisturizing Factor Serum s tím multipeptidovým hair serem a celou dobu jsem ho mylně měla za něj. Třeba jako od dubna do včera, což znamená, že třeba půl roku. A kam já jsem byla tak natěšená, že jo, já jim potvrdím, že to multipeptidový serum, co mi doporučovali, je opravdu dobrý. No hovno doporučíš, když ani si nepřišleš název vole na už druhý láhvičce, kterou používáš. Takže buď jsem doteď měla crazy placebo efekt, anebo mi na něm něco strašně vyhovuje, protože pořád si myslím, že je to bourák. Jedná se teda o nějakou vyživující, hydratující péči, na rozdíl od toho peptidového, který je doslova na hustotu a růst vlasů. A jasně, mohlo se mi sejít zrovna víc věcí, které to zrovna podpořily, ale i tak, pokud hledáte nějaký takovýhle sérum, tak vám ho doporučím všema 10. Pravda teda je, že já mám hodně rychle mastící se pokožku hlavy, ale ty dílky mám častokrát hodně suchý a tohle sérum s tím třeba jako nějak zašachovalo, že úplně se to jako vyrovnalo, že ty vlasy se jako nažraly hydratace a strašně to milujou. Nejsem bůh, jo, chybovat je lidské, nicméně budu ráda, když se tady příště sejdeme u správného séra, kámo. Minoxidil. Pojďme se kouknout na něco trošičku jiného, co já jsem teda vyloženě neskoušela, ale pokud se bavíme o růstu vlasů, tak tohle je neopomenutelná součást z trošičku jiného úhlu. Minoxidil je léčivá látka, která teda původně léčila vysoký tlak, jelikož funguje na bázi rozšiřování cév, ale potom se zjistilo, že jelikož ty cévy dobře prokrvuje, tak přivádí víc kyslíku a živin právě do vlasových kořínků. Tudíž z praktického hlediska prodlužuje dobu, kdy vlasy rostou a zkracuje fázi klidu a jejich vypadávání. Často se proto používá na léčbu alopecie a jeho výsledky jsou víc než impresivní. Jako reálně nic jiného vám nedá takovou extrémní hřívu jako minoxidil. A kdyby tohle bylo všechno, tak asi můžu zavřít hubu, vypnout video, koupit si 50 lahviček a nemlít za 5 minut o hedvábných gumičkách. Každopádně má to i svoje nevýhody, které prosím neberte na lehkou váhu. Za prvý, není to úplně vhodný pro lidi se zvýšeným krevním tlakem, jelikož může způsobit nepředvídatelný výkyvy tlaku, špatný vstřebávání nebo i blbou interakci s ostatníma lékama. Já třeba beru na ADHD atomoxetin, který mi taky zvyšuje tlak a nevím, jestli by se spolu úplně kamarádili a z toho důvodu jsem se pro něj taky úplně nerozhodla. Ještě větší problém je ale minoxidil a zvířata a obzvláště u koček je extrémně jedovatý a smrtelný i ve velmi malém množství. Může to být i jako vyloženě situace, máš kapku na umyvadle, kterou si zapomněla umýt a kočka ti, nedej bože, olízne? Tak to doufám, že bydlíš -5 minut od veteriny, protože možná si o tu kočku teďka přišla. Jelikož se často jedná o tekutý nebo pěnivý přípravek, měli byste ho používat v pokoji, kam kočka nemůže a taky asi půl hodiny trvá, než na hlavě zaschne, takže žádný přibližování, aby se z těch vlasů nadechly. S tím potom souvisí i naprosto běžný denní situace typu, když jdete spát, může se něco z toho dostat na polštář. Co když ta kočka půjde na postel a zrovna to nedopadne dobře? Nebo co když tu lahvičku necháte na umyvadle, nebude doma a ona jí schodí na zem? Kamo, a už jenom z toho mám úzkost jako kreten třeba. Najdete na to na internetu hodně smíšený názor, jo? Jsou lidi, kteří mají kočky, minoxidil používají a nikdy s tím žádný problém neměli. Mně třeba psali lidi do zpráv, že chvíli to používali, ale pak se kočce z ničeho nic udělalo strašně blbě a byli rádi, že stihli dojet na veterinu a skončilo to dobře. I když to používali velmi opatrně a mysleli si, že ta pravděpodobnost bude malá. Tohle se dá ale poměrně jednoduše vyřešit braním tabletky, kterou vám předepíšou na dermatologii. Pak vám to podle toho receptu, co máte od doktora v lékárně, namíchají v menší, ale pořád funkční dávce, abyste neměli takový side effects a po čase můžete třeba i navyšovat. U těch tabletek ale není
není úplně vyloučený, že vám budou růst jenom vlasy, ale klidně i třeba chlupy v prdeli. A poslední, abyste si výsledky udrželi, musíte ho používat pořád až do konce života. Což znovu pro někoho může být trochu šílená představa, ale zase cvičit taky musíte do konce života, abyste byli fit. Nedělejme z toho, že nejneuvěřitelnější věc na světě. Myslím si, že pro člověka, který konkrétně řeší vypadávání vlasů, má znatelný problémy s alopecí, anebo se opravdu trápí na slabý řídký místa, je to jasná 10 z 10, a obzvláště pokud nemáte ještě žádný zvířata. Pokud máte, je tu ještě ten orál od kožního, I'm sorry. Můj kámoš to třeba bere, je s tím strašně spokojený a nemá žádný velký vedlejší účinky. Pokud se bavíte obzvláště v Americe nebo i celkově ve světě o minoxidilu, tak je velmi populární značka Kirkland. U nás to prodává asi jenom jeden web a z toho důvodu je to taky cenově nastřelený jako hovado. Je ale možný sehnat v lékárně Minorgu nebo Belohair, který fungují velmi podobně. A když už, tak prosím vás neskočte na misogyní marketing typu a tohle je speciálně pro ženy a tenhle hák je speciálně pro tebe, ty kryso. Jelikož je to zbytečně nízká dávka a není důvod, proč by někdo s pérem měl brát účinnější produkt jak vy. Suplementy. Pojďme skočit k něčemu bezpečnějšímu, čeho je na trhu až příšerně moc. Všichni to víme a to jsou suplementy. A já jsem ani zdaleka neskusila všechno, jo, spíš jsem zkusila nic. Ale let's talk about o tom málu, co se mi dostalo pod ruku. Pumpkin seed oil neboli dýňový olej. Jeho superschopností je blokace androgenů v těle, který často způsobují vypadávání vlasů. Zároveň dodává i výživu do pokožky, nějaký ty vitamíny, zjemňuje konečky a tak dále, pana krále. Jak když jsem měla tu slabou chvíli a brala jsem to The Ordinary Serum, tak jsem spolu s tím vzala i ten dýňový olej s viděnou toho, že mě to strašně zachrání a neskutečně mi to změní vlasy. A jako ano, mám pocit, že vlasy mi vypadávají mnohem míň, ale není to kouzelná tabletka, která vám odpálí dekel. Hodnotím to přiměřeně až 6,5 z 10. A hlavně pokud už se bavíme o suplementech, tak je 1000krát lepší zajít si za obvoďákem, on vás pošle zadarmo na krev a tam uvidíte, v čem máte nedostatek a je to 1000krát přínosnější jak nějaký random dýňák od typenky na Instagramu. Samotná výživa je actually strašně důležitá pro silný zdravý vlasy. A můžete žrát klidně koňský kolagen, ale pokud přes den do sebe nedostanete ani centimetr zeleniny, natož nějaký pořádný jídlo, no tak to udělá holé nic. Speaking of koňský kolagen. Ano, mám doma tento Geloren višňový kolagen pro koně i bez koně a dejte mi aspoň 30 vteřin, abych si to mohla obhájit. V běžném kolagenu pro lidi častokrát nemáte dostatečnou dávku, aby to něco dělalo. Spíš teda často bývají mixlí s jinýma vitamínama, tudíž tam toho kolagenu není tolik. Je teda řešením cpát do sebe kolagen pro lichokopytníky? Well, aspoň pro mě ano. Ne, tohle není žádný doporučení, jo, hlavně protože byste mi ho vykoupili hajzlové. Jedna slečna z vás mi ho prostě doporučila, že potom extrémně rostou vlasy. A zase, jo, měla jsem svoji vlasovou depresi a byla jsem velmi labilní k otázkotvorným hovnům, takže jsem to zkusila. A overall si myslím, že je super a dávám mu úctyhodných 7 z 10. Jsou to takovýhle malý žele a já beru 2 denně, což je údajně pro koníka do 100 kg. Come on, and it's even funnier, protože oni mi pokaždé do toho balíku napíšou něco jako podrobujte za mě svého koníka nebo ať mazlíčkovi chutná a já se na to dívám jako, že tak asi ihaha píčo. Není to ani tak, že bych byla první člověk, který na to přišel. Actually je to mezi lidma s kloubovými problémama velmi populární. Problém je, že veterinární přípravky nesplňují tak přísné podmínky pro čistotu látek jako přípravky pro lidi. Takže nelze vyloučit, že by tam mohla být nějaká škodlivá nečistota. Nicméně je to přípravek pro závodní koně, jo, a věřím, že takovýhle potvory stojí sakra hodně peněz, takže to nebude nic nekvalitního. Geloren teda potom začal dělat i přípravky pro lidi, ale pořád mám pocit, že ten pro koně je víc populární, ale kdybyste se náhodou báli, že vám naroste ocas, tak ho určitě můžete zkusit. A kámo, nechte mě mít aspoň jednu neřest v tomhle životě. Nevožírám se, nekouřím, neberu nelegální látky, nemůžu kofein, tak mě nechte si aspoň vyhodit z kopítka u toho koňského kolagenu. A vlastně potom skutečně rostou docela dost rychle. Plus, co se týče třeba biotinu, který je hodně zmiňovaný na vlasy, tak mám recenze od známých, že to nic nedělá, protože v těle už toho biotinu máte dost a nic novýho, když ho budete brát, se vám jako nestane. Nebo teda spíš, že už ho dost sežerete v normální stravě, takže nemá cenu to suplementovat. Jo, jenom kdybyste se náhodou chtěli ušetřit peníze, nevím. Hedvábné gumičky, bonety a polštáře. Velmi rozšířenou zábavou se staly hedvábný bonety, povlaky na polštáře, gumičky, natáčky a všechny tyhle serepetičky. A stojím si za tím názorem, že se to definitivně vyplatí a dávám jim 10 z 10. Je značný rozdíl používat vytahanou gumičku, u který si při vyndávání vyrvete půlku temene, nebo jemnou hedvábnou, co vás vůbec netahá. Ale zase jo, nemusíme se chovat jako ožralí milionáři a koupit si každou pitomost. Bonet je taky určitě pomůcka, kterou já doporučuji 15 z 10. Ale když už ho máte, tak je zbytečný kupovat si hedvábný povlak na polštář, když už ty vlasy jsou v tom bonetu a stejně neucítí, jak moc je hedvábný, vole, ten polštář. Koukněte se na věci, které běžně používáte a tam to zařaďte. U mě vidíte bonet velmi často, ale už ani ne z toho důvodu, abych měla nejkrásnější vlasy v baráku, ale protože mi jinak
padají vlasy do držky. A taky je v noci nemám všude poházený a nemusím je pořád přehazovat ze strany na stranu. Já jsem pravidelný zákazník, konkrétně na webu Hedvábný gumičky, mají perfektní produkty, I love to support small business a spaně Seznam má krásnou chlupatou kočičku a pokusím se vám vykomunikovat slevu, kdybyste tam náhodou něco brali, tak abyste to mohli využít. A je to po delší době používání docela dost znatelný rozdíl, jelikož ty vlasy se vám míň motají, lámou a třou a řekněme si upřímně, je trošku něco jiného spát na tvrdém polštáři anebo na hedvábným saténu. Nechytejte mě prosím za slovo s hedvábím a saténem, už jednou jsem to zaměnila a byla jsem skoro zaživa sežrána. Shodněme se na tom, že oboje je lepší, jak nepoužívat nic. Spolu s tím sfouknu i speciální ručník na sušení vlasů, taky si myslím, že je worth it a dávám 9 z 10. Ale můžete použít i starý bavlněný tričko a efekt bude velmi podobný. Pořád lepší jak tvrdý ručník. Celkový sušení vlasů by nemělo úplně vypadat jako trhací rituál, ale spíš jde o pomalý vědomý sušení, jelikož v mokrém stavu jsou vlasy víc zranitelní a lámavo náchylný. Parabeny a sulfáty. Dlouhý roky jsem žila, jako kdyby normální lidi byli parabeny a sulfáty a já jediná ten hodný křesťan, který tyhle ďábelský nástroje nikdy používat nebude. Šla jsem třeba i na hloubkový čištění Malibu Cčkem, takže o 5000 lehčí, děkujeme. Píšu to jak ten purif, ne? Hej, já mám teďka fakt pocit, jakože jsem opustila sektu. Anyway, parabeny patří mezi nejbezpečnější a nejověřenější kosmetický konzervanty. I know, sit down, tell your mother, vole. A abych byla upřímná, za můj bez parabeno-sulfátovej celibát jsem teda dobře, možná měla vlasy čistý, ale nikdy nevypadaly tak dobře jako s nima. A bavíme se tady o tom, že ty vlasy byly častokrát splihlý, suchý a nebylo na nich nic, čím byste se chtěli chlubit, kamarádů. A jedná se opravdu o hodně prověřený látky a obzvláště tady u nás v Evropské unii jsou tak regulovaný, aby byly prostě v bezpečné míře. Skoro jako by se ty firmy, které si to záměrně píšou na produkty, snažily motivací strašením prodat ten svůj strašně přírodní produkt, ale nevím to úplně jistě. A zase jo, není to situace, že budeme si všichni házet litrovou lahev šamponu na vlasy při jednom mytí, ale pojďme se vysrat na tohle zbytečný strašení a honbu za nejčistším, nejpřírodnějším, nechemickým produktem, když je přitom chemie reálně úplně všechno kolem nás. A jasně, můžete se cítit, že po nějaký delší době používání parabenů a sulfátů máte takový zanesený pocit tady v pokožce hlavy, ale to se dá jednoduše vyřešit čistícím šampónem, který použijete jednou za měsíc, za 2 a budete potom čistější jak svěcená voda. Kdo by k tomu chtěl víc info a rozumí anglicky, vřele doporučuji slečnu z Lab Muffin Beauty Science, která se tomu věnuje na YouTube, má super videa a rovnou vám tady hodím nějaký, který jsou moje favorites. Protective hairstyles. Dalším velkým kultem ve vlasové komunitě je senzace ochranných účesů, který máte nejlépe nosit celý život, až máte pocit, že kdybyste měli rozpuštěný vlasy, takže spácháte 11. hřích. Nemělo by vás to podle mě přimět mít fobii, že vypadají všechny vlasy, pokud je nebudu mít 24/7 v zapleteném copíku, ale pokud jste člověk, co často dělá utahaný napjatý drdoly a hairstyles, ze kterých mě bolí hlava, jen se na ně podívám, asi bych se na to vysrala. Já do fitka nosím 90% času zapletený cop, nebo si udělám netahající volný drdol. Jednak z toho nemáte pocit rozkousat i balgin a druhak ty vlasy budou šťastnější a celkově se míň budou lámat. Vůbec bych to nepodceňovala a i přes počáteční hejt hodnotím 10 z 10. Jasně, furt mám vlasy často rozpuštěný, ale ve dny, kdy vím, že si je budu mít, už automaticky dělám copánky a nechávám je odpočívat. Ale mě třeba sere takové to, že musíte si každý večer dělat ten hair protective hairstyle, kámo, já nechci ale každý den mít vlnité vlasy. A zároveň nebudu večer za večerem stát před zrcadlem a motat si tam vlasy, jděte do prdele, já to nechci dělat. Proto přece mám ten bonet, aby ty vlasy se nelámaly už v tom bonetu. Nemusím tam zase jako nutně něco plést. A jelikož jsem v nějakém komentáři pod videem slíbila tutoriál na zaplejtaný copy, tak vám koupelnová Anna ukáže moji pletecí taktiku. Co je tutoriál na 2 zaplejtaný copánky, jestli o něco takového byste se snažili, tak se dívejte. Hej, ale tak jako řekněte mi něco, ne? Názorně vypadá finální výsledek, pokud je to něco, co se vám líbí, chtěli byste to dosáhnout, tak se dívejte dál, pokud ne, tak vole, tam jsou dveře. První, co rozčešeme si vlasy, což já už jsem udělala, a teďka si je rozdělíme na 2 části. Já to dělám tak, že takhle vezmu prsty a dělám, to je jednoduchý pohyb. A takhle jedu až dozadu a tadyhle vzadu někdy se snažím udělat tu pěšinku. Pohled i zezadu, jo, takhle jedu a snažím se je dostat každý na tu svoji stranu, pak si takhle šáhnu na ty strany, jestli mi to dává smysl, protože nemám jako oči vole zezadu, snažím se to tady nějak uspořádat. Bobano, proč si ve vani? Teďka se vyberte libovolnou stranu, dejte si ji do gumičky a snažte se, aby tam byly úplně všechny vlasy z té strany, aby vás to nesralo. Vezmu hřeben a tu stranu, se kterou teďka budeme pracovat, si zčesávám dozadu. Já jsem se naučila, že si takhle zajedu tím prstem, ono mi to automaticky vezme nějaký pramen vlasů, který se nachází tady nahoře, aby i dával smysl. Takže já si takhle zajedu tím prstem a mám tady pramen vlasů. Čím menší si ho vezmete, samozřejmě tím víc budou ty vlasy utažený, budou v tom líp držet. Čím větší si vezmete, tak tím víc třeba vám budou vypadávat, ale zase bude to trošku volnější, jo, záleží na vás. Jak tadyhle mám ten pramen, tak si ho rozdělím na
3 části, nějak tak podobně velké. Takhle si držím 3 části a pletu to jako copánek. Až na to, že začínáte od ksichtu, protože kdybychom začali ze zadu, tak ty vlasy tady vám vypadávají, což je otravné jako svině. Takže vždycky se začíná od ksichtu. Beru tenhle, dávám ho doprostřed. Teďka beru zase samozřejmě zadní, že jo, je to copánek, dávám ho doprostřed. A stop! Jediný, co se mění oproti tomu, když pletete copánek, že tam berete vlasy navíc. Zase jsem zajela tady tím prstem, snažím se vzít nějakou porci vlasů, co je tady, a přidávám ji k tomu pramenu, kterým bych teďka jela, jo, který je tady ve spodu. Takže přidám ho a zapletu ho, zase ho dám prostě doprostřed, jo. Držím si ty vlasy a beru si ze zadu. Beru si porci vlasů ze zadu a dávám to doprostřed. Pro mě třeba osobně bylo nejtěžší držet si správně ty vlasy a vědět, jakým pramenem zrovna jedu, a než vám to cvakne v hlavě, tak to bude chvíle trvat. Takže počítejte s tím, že pokud se na tohle díváte poprvé, tak jste úplně zmatený, to je jako v pohodě, takový jako být máte. Tady zase beru ten vlas, co je na té straně, přidávám a dávám doprostřed. Jdeme do té strany, neberu přímo tady pod tím, protože pod tím vlasy budou vždycky a ty si šetřím na to, až budu tady dole, aby to pořád vypadalo dobře, takže beru na straně ty vlasy, jo, nějak nevím prostě kolik jich chci, tak tady si to urovnám, dávám je doprostřed. Další vlasy, co mám, už jsou skoro jako ve spodu, zase je tam přidám. Briunko, ty bys nám ráda poradila, viď? Jo, a jdu doprostřed. Teďka to trošku rozčešu ty vlasy, aby to nebyl úplně knedlík. A tadyhle už vidíte, že mi zbývá asi poslední vole vlas, tak ho tady hodím a jdu zase zpátky. Teďka, pokud jste se dostali do této fáze, budete to chtít trošičku víc utahovat, protože když tady to bude volný, bude to vypadat na hovno. Takže teďka už doplejtám klasický normální copánek, easy business, jo. A pořád, když to pletete, se snažíte mít ty ruce vzadu, jo. Nedávejte si to hnedka dopředu, protože ten copánek pak bude takhle do strany a bude to vypadat na hovno. Vy chcete, aby byl rovně, asi předpokládám. Já to tak třeba jako chci, takže se snažím co nejdelší dobu mít ty vlasy vzadu a přežít to, že mě bolí ruce. A tadyhle si to hezky dopletu vepředu. 1, 2, 3, 4 a pak já osobně končím tady nahoře, aby se hůř třeba vypletla, kdybych nahoru dělala nějaký sport nebo něco takového. Kamo, you did one strana, jako fakt mega hustý. Tak, máme hotovou jednu stranu, takhle nějak by to mělo vypadat, pokud to vaše je trošku volnější, trošičku víc zašmodrchaný, je to v pohodě, kámo, prostě dostanete se k tomu, ne, každý to udělá na poprvé. Když jste to udělali na poprvé, tak jste svině, kurva, mě to trvalo asi 2 týdny tohle co vymástrovat. Pokud byste se zhrozili, že mě z toho tady vypadávají vlasy, já mám ofinu, jo, takže je logický, že mi budou vypadávat ty vlasy, aby mi nevypadávala ofina, tak musela začít asi někde tady, což já dělat nebudu, protože mi to nebaví. Stejná věc na druhé straně, beru si pramen, dávám si ho do 3 sekcí. Zase začínáme těma venkovníma od té držky, dávám ho doprostřed, jo. Teďka zadní, dám si ho taky doprostřed a v této chvíli už přibíráme vlasy. Takže zase beru tyhle, já si jich beru teďka docela dost, jo, klidně si jich berte míň, ale mně je to teďka upřímně jedno, protože stejně ty vlasy mi nebudou držet celý den, plánuju ještě s nima dělat jiné věci, takže když budete brát míň těch vlasů, bude to trošku utaženější, bude to líp držet, jo, já si jich beru poměrně dost, proto mi to taky netrvá tak dlouhou dobu. A dávám semka, jo, tady mám zase ten zadní vlas, vezmu si ty zadní vlasy, jdu zase do té strany a dávám doprostřed, jo. Tak, potřebuji zase vzít tu stranu tady, přidám, tak, dám doprostřed, držím, vezmu si ze strany nějaký vlásky, šup tam s nima a dávám doprostřed. Ze strany přidám, jdu doprostřed, tak, zase tady vzadu jsem, jo, tak pravděpodobně půjdu semka, beru, dávám doprostřed. Tak, zde už mám poslední vlasy, tak je přidám k tomu poslednímu pramenu a tady už zase utahuju a pojedu klasiku copánek doplejtat. Co vy dva tady? Co to je? Hovnová bazooka. Beru gumičku, 1, 2, 3, 4 a dávám nahoru. And you are done, what's up?
Toto je finální výsledek. Zase opakuju, jo, chce to nějaký čas, aby se vám to dostalo do hlavy, pokud se vám to na poprvé nepovedlo, no ježišmarja, ale mě taky ne. Koťátka, snad jste si užili tohle skurveně dlouhý video, hažte lajky, napište mi do komentářů, co vám pomáhá na vlásky a určitě mi tam hoďte i odběr, protože víte, že za každý odběr navíc pohladí micinku. A jako vždycky, pokud vás bavím, tak vystupuji na TikToku a jestli vám ani to nestačí, tak nejčastěji jsem na Instagramu. Vidíme se to příště u nějakého dalšího videjka. Mělo by to být testování v Whole Foods Diet, jakoby že prostě budeme jíst extrémně clean s Tomášem a potom buď vyjde recenze na 3 flipy, jakoby na flipa 6, 7 a teďka co vyšla 8 od Samsungu, nebo to budou menstruační disky a tyhle ty alternativní menstruační pomůcky. Máte se jednoduše hodně na co těšit a nebo se uvidíme u videa, který už na profilu máme, takže zatím čus! Lásenku, takhle tu haja. Takhle hajala, no, skvělý.